začátek si představíme naše jezdce vepředu v prvním autě. Pojede jezdec Venca, zatleskáme Vencovi, za ně pojede Váňa, vzadu nám bude pomáhat Honza, Vašek, od mikrofonu vás zdraví Tomáš, ahoj. Tak, a my pomalu začneme se v Jedeme. Co děláš, kam jdeš, proč nejdeš?
Nikam nejde, je zima. Nikam nejde, je mu zima. Říkám, to je skáklo, to bereme, je nás tady dost. Václav je zavolaný. To by si chce spát, jo? Dlouho ne, kamaráde, dlouho nebudeš do postele. To ti ručím. Co ty, co? Nemáš řidičák, hezky, co budeme dělat? Já vám je hezky pod vás. Tak, dáme jdeme na zkoušku. Uvidíme, jak máme nájezd. Jdeme na to. Co se děje, můžeme pokračovat, co je? Tomáš. Ano? Já jsem si dneska pro tebe přichystal, tak to překvapení. Jo, překvapení máš pro mě, aha, směna. Chviličku počkáme, že jo, překvapení ty já rád, co máš? Tady to mám takovýhle černou, dětkovou. Pěkná kukla. Přidáš na hlavu, který si teď po dvou kolech. S kuklou na hlavě máme po dvou kolech, jo? Jo. Hezky, o tele, by si dneska něco pil, nebo co? Já jsem abstinent. Aha, tak to jo, dámy a pánové, takhle vypadá abstinent. Tě znajte lidi, jo, no. No pak nic není vidět, jo. Pak zkoušíme, že nejbližka má přijde úplně. Jednoduchý. Neboj se, já tě budu, to prostě.
navigovat. Ty mě budeš navigovat. No, to bude hezký, už se moc těším. Já se nebojím a jenom doufám, že si nepletí strany. Nepleteš, se mi ulevil. No, schválně test, která je podle tebe pravá. Kluci, která je pravá ruka? Tahle. Pěkná pravá. Tady kamarádi mi poradí. Kamarádi ti poradí. No, no. Tak to. No, tak to je skvělá dělka. Opravdu lepší překvapení už si se nemohli kam myslet. Jedeme, já nevím kam. Kolo jedeme. Co bylo? No jo, no, tak jak tak koukám, tak to byla sice taková krátká, ale krásná jízda prvou kolech, ještě jsem měl tento pytel, neboli kuklu na hlavě, dobrý, ne? Co je? Diváci chtějí vidět, že jedeš na konec, jo? Jo. Tak to není problém, protože zítra 15.00 máme vystoupení ve Zlíně, přijďte tam, zkusit. Dobrý, ne? Co je? Chcete to vidět ještě jednou? Kamarády, přijedu. Tak si dělám srandu, jo? Prej, dobrej. Ne. A řeknu si, hezky se ukloníte pod lesku, kde váš. Raz, dva, tři a zatleskáme dámám. Tak to obsadíme, takže vás poprosím. Z jedné strany hezky do zádu. A zatleskáme. Pojďte sem, pozor na hlavu. Hezky se tam posaďte. A opatrně, dobrý. Takže hezky pojďte co nejbliž okýnku. A hezky k sobě poprosím. Tak, jednu nouzi. Přehoďte se. A dobrý. Tady já nebudu. Jsem samý. Oni se tomu ještě smějou vzadu. Co to tam bylo? Jo, pojedeme ještě, ale potichu tam, ať se můžu soustředit, nebo půjdete do kufru. Polejeme, prolejeme čistým benzínem Natural 95. Tak, jdeme na to. Zatleskáme, ladili, krásný paráda, teplo, tak.
Já jenom podložím, aby se nám nehoupala trošku. Dobrý, takže co s ní? Hladě vlezou potrně nahoru, se na postavě. Ven se předí houtě, ze zádu plachty se rozjede, co to bude. Vrazí do židličky, ta se rozlítne. Láďa skočí zpátky dolů na zem na nohy, možná na hlavu, proto si bere tu helmu. Ono by to nebylo poprvé. Tak pať, jeli nahoru opatrně. Zůstat stát, nehybat, jdeme na tohle, co pojď těrem. Tak česky do zádu až plachtě, co největší rozjezd, co nejrychlejší pod Láďou. Aby jsme nezůstali na kufru, protože moc místa tam nebude. Jdeme na to, jdeme a jdeme. We got a good shot, now we're gonna get a straight down.
to vypadá dobrý, půjdeme k sobě. Tak, to tam chlapí, já si jenom zrovna zrazím, která... Takže dámy a pánové, my se s vámi loučíme. Děkuji vám moc krát za vaši návštěvu, že jste si na nás našli chvilku času. Tady Láďa Olen Židle, Vašek na střeše, Honza nám pomáhá, Veca Monster Truck, Tomáš od mikrofonu. Díky moc, my teďka otevřeme ploty. To budete chtít, můžete sem k nám. Můžete si vzít nějaké náhradní díly s sebou domů. Ale se všem nejdřív, kdo budete chtít, můžete se ke mně, já vás vysadím tady hezky nahoru na kolo a my vám uděláme fotku, je to varená fotka s digitálem, kterou si sebou hnedka vezmete domů. Kdo nechce fotku, může se taky samozřejmě, až skončí fotografování.